Takže přistoupíme teďka k Honzovi Majíčkovi a jeho příspěvku o Roze Luxemburgové. Ještě Honzu krátce představím. Studuje doktorské studium politologie na Filozofické fakultě, je to tak. Je členem Ekonomické akademie a zároveň aktivista v Socolu. Tak a to je asi pro začátek a máš slovo. Já děkuji za slovo. Děkuji za pozvání a tématem mého příspěvku má být reflexe ruské revoluce pohledem Rozy Luxemburgové. A než tedy bych přestoupil přímo tady k tomu, tak pár slov na začátek o Roze Luxemburgové, i když předpokládám, že většině z vás je její jméno známo a určitě si něco vybavíte, když se vysloví, kromě toho, že je to tady jméno nadace, která umožnila fungování této konference. Rosa Luxemburgová se narodila 5. března 1871 v roce Pařížské komuny a v židovské rodině v polském Zámošči jako nejmladší z pěti dětí. Už jako malá mladá dívka projevovala velký zájem o veřejné věci a na přelomu svých 15. a 16. narozenin se zapojila do nově se rodícího dělnického hnutí na tehdejším území Polska. A když Polsko, jak víte, tehdy neexistovalo, bylo rozděleno mezi Prusko a carskou říši. A Roza Luxemburgová se tady začíná angažovat v organizaci, která se jmenuje Proletariát. A tato organizace vlastně stělesňovala takovou revoluční dělnické socialistické hnutí na tehdejším území a velmi, velmi silně se angažovala v různých stávkách, v protestech dělníků za zlepšení pracovních podmínek. A zde se Roza Luxemburgová poprvé setkává s marxismem a začíná ho nějak vstřebávat. A tohleto polské hnutí, pro polské dělnické hnutí je vlastně, když bychom se podívali na srovnání s ruským hnutím, tak je o mnoho kroků dopředu. Zatímco na území Polska se organizují stávky a dělnické demonstrace, tak v Rusku převážná část politické aktivity tvoří akty individuálního terorismu, různé bombové útoky na různé gubernátory nebo na představitele carského režimu. A to v roce 1886 je organizace Proletariát téměř kompletně zničená pomocí represe, pomocí tajných policejních agentů, hromadného zatýkání. A většina těch čelných představitelů Proletariátu, tedy pořád s velkým jako organizace, tak je poslaná do vězení a dostávají mnoho desetileté tresty a těžkých prací. A několik set aktivistů a předních aktivistů téhle organizace je posláno do vyhnanství. A vlastně z té poměrně veliké několika tisícové organizace potom zůstávají jenom malé ostrůvky, které se snaží přežít a snaží se nebýt odhaleny. A v této chvíli se tam pohybuje v tomto chaosu vlastně i mladá Roza Luxemburgová, ale i ta nakonec je nucená v roce 1889 emigrovat do Švýcarska, právě protože jí hrozí zatčení. No, odchází do Curychu, kde se setkává vlastně, Curych je takové místo emigrace, zejména ruské, ale nejen ruské, a zde se dostává do nového intelektuálního prostředí a kromě politiky se věnuje i studiu matematiky a přírodních věd. Konec konců přírodní vědy a matematiku vystuduje a ekonomii vystuduje i na Curychské univerzitě a v roce 1898 tam získává doktorát. A tam pak i potká jednoho ze svých nejbližších spolupracovníků, Lea Jogiše, a s ním vlastně prožije celý zbytek svého politického života. Ať už je Leo v roli jejího spolustraníka, spolubojovníka nebo jejího
milence, partnera. Tak ačkoliv je ta situace pro rozvod Luxemburku v emigraci složitá, ono se díky svojí jako velmi bystré mysli a touze se angažovat stává hlavní teoretičkou polských socialistů. A v Polsku zakládá noviny, která se jmenuje Zpráva Robotniča, a pro ně píše. Ty noviny sice vycházejí v Paříži formálně, ale jsou samozřejmě ilegálně pašovány na území Polska. V roce 1894 se pak proletariát přejmenuje na sociální demokracii království Polska a Litvy a rozhodl jsem Urkova je samozřejmě zvolen do jeho vedení a je jedním z významných představitelů této nové formace. Konec konců ten styk s Polskem si udrží až do konce života a i když potom přesídlí do Německa, tak stále píše pro tyto noviny této organizace. Tak 3 roky poté, co dokončila doktora, tak se konečně přestěhuje do Berlína a Berlín jí otevře úplně nový svět. Berlín, hlavní město Německa, hlavní město státu, ve kterém existuje největší sociálně demokratická organizace světa, to znamená německá SPD, která má desítky a desítky novin, řadu podpůrných družstev spojená s odbory, je to opravdu masové hnutí, které v sobě skloubí dynamiku tehdejšího rozvíjecího se kapitalismu, rozvíjecích se dělnických bojů a zároveň obrovské intelektuální zázemí. Konec konců Karel Kautský, jeden z předních teoretiků SPD a vydavatel taky teoretického časopisu Die Neue Zeit, nová doba, nový čas, tak tomuhle člověku se svého času přezdívalo papež socialismu. Jo. Autorita byla taková nespochybnitelná a veliká, vlastně celoevropsky uznávaná. Rosa Luxemburgová se ve vývoji, v svém politickém vývoji vlastně dostává na levici SPD, kritizuje odklon vlastně SPD od ortodoxního marxismu, od trvání na tom, že se konflikt s kapitalismem vyřeší jenom zásadním střetem mezi buržoazií a proletariátem, na rozdíl od, řekněme, umírněnějších proudů ve straně, které reprezentuje třeba Eduard Bernstein nebo později Karel Kautský, kteří tvrdí, že dochází k určitému srůstání, vrůstání, jako, nebo vyrůstání k toho socialismu z kapitalismu, že konec konců počet sociálně demokratických hlasů, které strana dostává, stále roste, že stále více a více dochází k tomu, že moderní průmysl se stává společenštějším a že nakonec automaticky plyně dojde k přechodu do socialismu, protože dělníci zkrátka zvolí SPD do parlamentu a ta socialismus odhlasuje. A když vypukne první světová válka, tak to je samozřejmě velký šok. A je to velký šok jak pro Rozu Luxemburku, tak vlastně pro celé dělnické hnutí, protože SPD se postaví za císařství a pod hesly na obranu civilizace proti východnímu barbarství, tak podpoří válečné úvěry, podpoří rozpočet válečný, a vlastně zradí to, co ještě několik měsíců před vypuknutím války na sjezdu Socialistické internacionály, tak kde ještě mluví o bratrství národů a o tom, že pokud by mělo dojít k takové barbarské válce, tak se musí všichni dělníci světa spojit a zabránit jí, tak vlastně prakticky pohřbí. A Rosa Luxemburgová je potom za svou protiválečnou agitaci zavřená, protože na několika mítincích vyzývala německé dělníky, aby nešli na vojnu, aby se odmítli stát součástí těch jatek a aby nebojovali, což byla samozřejmě podle tehdejších zákonů jako vlastizrada a buřictví, takže Rosa Luxemburgová si odsedí velkou část války, několikrát je propuštěná, opět se do věznice vrací, protože agitační činnosti nezanechá. A nakonec
Nakonec ji osvobozuje až německá revoluce v roce 1918 a 18. listopadu 1918 vychází první číslo revolučních novin, které zakládá v Berlíně Rote Fahne, neboli rudý prapor, a ve kterém mají Rosa Luxemburgová a Karl Liebknecht, významná druhá postava radikálního socialismu v Německu, mají úvodní otvírací číslo. Úvodní. V lednu 1919 je povstání, které je ale bohužel limitováno zejména na Berlín, potlačeno a 14. ledna jsou Rosa Luxemburgová a Karl Liebknecht zatčeni a o den poté zavražděni. Tak tím končí velmi stručná životopisná část. Ten příběh životu obou revolucionářů, jak Liebknechta, tak Luxemburgu, je samozřejmě složitější a pohnutější, ale mým úkolem je zaměřit se na to, jak se Rosa Luxemburgová vztahovala k ruské revoluci. Jak možná víte, tak Rosa Luxemburgová velmi pečlivě sledovala dění v Rusku díky své jazykové vybavenosti, k tomu měla velmi blízko, protože ona se díky svému původu, nevím, že uměla polsky a německy, ale uměla také rusky, takže mohla číst primární zdroj zpráv, četla samozřejmě noviny, které byly pašovány z Ruska a různé letáky a informace. Tak vlastně Rosa Luxemburgová už v roce, když pozoruje události v Rusku, tak v roce 1905 píše o masové stávce, o fenoménu, který se rozvinul v tom velkém měřítku právě v Rusku, během kterého vznikaly Sověty jako ty první orgány moci. A Rosa Luxemburgová říká, že to, přesně to, masová stávka, je ten moment ve vývoji sociálně demokratického, to znamená tehdy revolučně socialistického hnutí, který je klíčový, když se díváme na otázku dobytí moci a otázku nějaké kvalitativní změny toho systému. Že masová stávka je okamžik, ve kterém široké masy se chápou svoji příležitosti a snaží se proměnit tu společnost a strhávají sebou celou další širší společnost. A vznikají orgány moci, které těm masám odpovídají, které jsou jako jejich nástroj, který autenticky vychází, to znamená právě ty Sověty, které se začaly vznikat. A s tou teorií o masové stávce samozřejmě není v SPD moc populární a i Karel Kautsky je potom velmi rozněván a vlastně říká, že tohleto buřictví nás může stát všechno, tím myslí tu pozici, kterou SPD si vybudovala, kdy SPD vlastně už potom hrála na takovou velmi pohodlnou pozici, být v parlamentu, mít velmi dobré styky s odborama, které podle možnosti prostě tu víc, tu méně organizují nějaké stávky a demonstrace, ale to těsné spojení jim vlastně umožňuje vyjednávat s režimem, že od těch různých benefitech, to znamená, pokud je potřeba víc zatlačit, tak je víc stávek, pokud ne, tak přes sociálně demokratické vedení odboru je to umlčeno. To je něco nepřijatelného pro Rosu Luxemburgovou. Rosa Luxemburgová trvá na tom, že emancipace pracujících musí být čin pracujících samotných a že ta energie, spontaneita, mas je vlastně to, co je živnou energií pro sociálně demokratickou stranu. Ale tím nejzásadnějším dílem, pokud se bavíme o ruské revoluci, je brožura, text, který Rosa Luxemburgová vlastně nikdy nedopsala, a který je posmrtně pojmenován o ruské revoluci, a který vyšel vlastně hned dvakrát, to znamená hned v roce 22, a potom doplněný o poznámky, které se našly v její pozůstalosti v roce 28. V tomto dokumentu, nebo tento text vlastně vydal další spolupracovník Paul Levy, a opatřil ho drobným komentářem a sestavil ho do relativně strukturovaného a uceleného textu. A v něm Rosa Luxemburgová se zabývá takovými čtyřma základními otázkami. A úplně na začátku, v úvodu, vlastně vítá ruskou revoluci jako něco, co je logické, důležité a čeho se má chopit německý proletariat jako věci, která by ho měla inspirovat k vlastní akci. Tak
Ten text vznikal někdy kolem roku 1918 a základem proto byly právě různé propašované noviny, různé letáky, které se do věznice dostaly. O té samotné ruské revoluci Rosa Luxemburgová v tom textu píše. Kolik odvahy, revoluční prozíravosti a konzistence mohla strana v dějinném okamžiku nabídnout, tolik dávali Lenin, Trockij a jejich soudruzi. Veškerá revoluční čest a schopnosti, které západní sociální demokracie postrádala, představovali bolševici. Jejich říjnové povstání nebylo jen spásou ruské revoluce, bylo také spásou cti mezinárodního socialismu. Vidíte, že to úvodní hodnocení bylo jako velmi, velmi, velmi vysoké. Nicméně to by nebyla Rosa Luxemburgová, kdyby zůstalo jenom u takového velké chvály. Rosa Luxemburgová byla přesvědčena, že věci mezinárodního socialismu nejlépe posloužíme tím, když budeme věci kritizovat tam, kde si myslíme, že se dělají chybně, a budeme se snažit hledat odpovědi tak, aby věc mezinárodního socialismu, jak to nazývala, uspěla. Jo, marxistická teorie pro ní prostě nebyly prázdné fráze. Takže zatímco objektivní faktory mohou vést revolucionáře k omylům, subjektivní faktory vedení revoluce jsou ty, ve kterých se skrývá to nebezpečí. A těhle si právě všímá Rosa Luxemburgová. A zejména říká, že nejnebezpečnější jsou ty subjektivní omyly, ze kterých se pak dělá ctnost. Nebezpečím, píše Luxemburgová, začíná pouze tehdy, pokud znouze dělají cnost a chtějí z ní uspořádat uzavřený teoretický systém, že veškerá taktika je jim diktována těmito fatálními okolnostmi a chtějí tuto taktiku doporučit mezinárodnímu proletariátu jako model socialistické taktiky. Konkrétní chyby Lenina, Trockého a jejich soudruhů viděla Luxemburgová v takových čtyřech základních bodech. A my jsme na to už narazili v předchozím panelu, aspoň na dva určitě. To je otázka přerozdělení půdy, je to národnostní otázka, je to otázka na ústavodárnou shromáždění a je to otázka demokratických práv dělníků. Tak začneme postupně jednotlivými výhradami. Tak otázka přerozdělení půdy. Rosa Luxemburgová byla přesvědčená, že půda by měla být organizována, nebo hospodářství v oblasti zemědělství by mělo být organizováno na kolektivním principu. Tvrdila, že je samozřejmě nesmysl brát malým rolníkům jako jejich políčka, ale že by se mělo začít u středních a velkých pozemků, které budou kolektivizovány, a drobní zemědělci časem, až uvidí výhodu kolektivního zemědělství, tak se do těchto družstev sami připojí. Na rozdíl od toho, bolševici dělají něco úplně jiného a rozdávají, vyvlastní statkáři, vyvlastní veškeré pozemky a rozdají ji drobným zemědělcům. Takový postup je pro Rosu Luxemburgovou naprosto nesocialistický. A říká, dříve se proti socialistické reformě půdy stavěla malá kasta šlechty, kapitalistických vlastníků, malá hrstka vesnických buržovů. Jejich vyvlastnění masovým revolučním hnutí lidu bylo jen dětskou hrou, ale nyní, po dobytí moci, se jako onen oponent jakéhosi pokusu o socializaci zemědělské produkce tyčí obrovská, nově zrozená, mocná masa rolníků vlastnících půdu, kteří budou své nově nabité vlastnictví bránit zuby nechty proti každému socialistickému útoku. Je skoro takový prorocký popis reality, kdy se tedy izolovaná malá dělnická třída ve městech dostane do mocenského ekonomického střetu s nejen početně silnou, ale nyní jakoby i vlastnictvím obdařenou masou venkovských rolníků. Tak se podle Luxemburgové vlastně replikují struktury maloburžoázního vlastnictví, které jsou protikladné proti principům socialismu. Nicméně, abychom byli spravedliví, tak těžko se dá v té situaci, která byla, nacházet nějaká jiná alternativa. Je pravda, že stranický program bolševiků hlásal znárodnění veškerých těch statků a Lenin celé roky argumentoval právě proti SR-ům nebo sociálním revolucionářům, kteří chtěli půdu prostě rozdat.
Jenže situace v říjnu 1917 si žádala okamžité kroky a buďme upřímní konec konců k vyvlastňování a k spontánnímu hnutí, kdy drobní zemědělci zabírali půdy, stejně docházelo. Potom by tady bylo na výběr buď proti tomuto hnutí opět zasáhnout, anebo vyzkoušet druhou variantu a dokázat, že sovětský režim dokáže poskytnout drobným zemědělcům tolik prostoru, tolik technologií, že pochopí, že ty kolektivizované pozemky, které některé byly a ještě tenkrát spontánně a ne úplně násilně vytvořeny, takže jsou efektivnější a do budoucna patří tomu, pro co se mají drobní zemědělci rozhodnout. Jak už jsem říkal, tak rozhoda Luxemburka viděla v tomhle tom jako velký problém a už ale nebyla sama. Lev Trockij v roce 1906, když se zabýval budoucím vývojem revoluce, tak došel k závěru, že průmysloví dělníci z měst sice povedou alianci s rolníky, budou jako tou sociální silou, která tuhletu politickou vedoucí roli bude stělesňovat, ale že dříve nebo později se dostanou do rozporu v tomhletom spojenectví právě dělníci a rolníci a jejich jedinou záchranou bude vývoz nebo rozšíření revoluce do vyspělejších zemí. Ruský proletariát, píše Trockij v roce 1906, bude čelit jak organizovanému nepřátelství části světové reakce, tak organizované pomoci části světového proletariátu. Pokud bude ponechán svému osudu, bude dělnická třída v Rusku rozdrcená, jakmile se k ní otočí rolnictvo zády. Není nazbyt, než spojit osud její politické moci a tím pádem i osud ruské revoluce se socialistickou revolucí v Evropě. Takže i když Roza Luxemburková v tom textu na určitých místech uznává, že bolševici v zásadě nemají na výběr, přesto znovu a znovu poukazuje na ten politický a sociální rozpor, na ten střet těch ekonomických zájmů a snaží se touto kritikou vlastně toho rozdání té půdy varovat jak bolševiky, tak vlastně všechny ostatní revolucionáře před tím, jaká nebezpečí tenhle postoj skrývá. Tím druhým bodem kritiky je národnostní otázka. Roza Luxemburková nepovažovala právo národů sebeurčení za něco, co by mělo vycházet ze socialistické tradice. Sama píše, a ten citát je vlastně docela zajímavý, když si ho poslechneme v dnešním kontextu, bolševici jsou zodpovědní za skutečnost, že vojenská porážka proměnila se v úplný kolaps a rozpad Ruska. Navíc bolševici sami vyostřili tyto objektivní potíže heslem, které vytyčili pro svou politiku, to je takzvaným právem národů na sebeurčení, neboli tím, co bylo v tomto hesle implicitně obsaženo, rozpad Ruska. Takže najednou, když to tak čtete, tak jakoby Roza Luxemburková hájila teritoriální integritu carské říše. Samozřejmě takhle to nebylo. A co měla Luxemburková na mysli, bylo to, že místo přistoupení na heslu o národním sebeurčení měli bolševici trvat na revoluční jednotě dělníků napříč carským Ruskem bez ohledu na hranice, které existovaly, což by podle ní mělo zabránit každému separatismu. Můžeme se ale zpětně jenom dohadovat, jaké účinky by to mělo a jestli by náhodou tato politika vlastně nezpůsobila to, co způsobila během občanské války, kdy důraz bolševiků na právo národu na sebeurčení vháněl sympatizanty do jejich řad, z řad právě příslušníků těch národů, které byly podlouhá staletí utlačovány nebo neměly svoji samostatnost. Jako to konec konců se stávalo bílým armádám, které samozřejmě trvaly na existenci těch hranic a toho jednotného carského Ruska a proto sympatie všech těch ostatních národů vůči bílým armádám nebyla nějak velká i vzhledem k prosazování různých antisemitských opatření, jako třeba popravy a výšení židů na potkání a tak.
Otázka toho práva na rovno sebeurčení je konec konců živá i dodnes. Už jsme tady diskutovali, nebo zmínili jsme otázku Katalánska. Konec konců, když jsme se bavili o Slovenské Maďarské republice rad, tak znovu se nám oživila tato otázka. A vlastně se vrátila i v té bezprostřední politické realitě po roce 1918, kdy Finsko dostalo nezávislost, Ukrajina nedostala nezávislost z různých příčin a z různých důvodů. Ale nechme tuto otázku třeba do debaty. Tak třetí kritika Rozy Luxemburkové se týkala rozehnání ústavodárného shromáždění. K tomu rozehrání došlo 6. ledna 1918, poté, co se ústavodárné shromáždění poprvé skutečně sešlo, ale na svém jednání odmítlo odsouhlasit dekrety, které přijali Sověty, to znamená dekret o půdě, o míru a konec konců o předání moci Sovětu. Roza Luxemburková říká, že tou ideální formou by vlastně byla nějaká kombinace Sovětů a ústavodárného shromáždění. A zde se dostáváme k otázce, která vlastně už také zazněla v tom minulém panelu, a to je otázka nějakých ústavních, demokratických principů, nějakých zásad. A v Rusku nic takového samozřejmě nebylo. A to pohrdání západními demokraciemi, které způsobily ten strašný masakr první světové války, a prostě nelidská jatka, vlastně šel tak hluboko, že nikoho ani moc nenapadlo replikovat, znovu snažit okopírovat demokratickou ústavu, protože ty demokratické ústavy nezabránily vlastně největším jatkám, které lidstvo kdy vidělo. Takže když Luxemburka říká, tak pokud bolševici kritizují ústavodárné shromáždění, které odmítá potvrdit moc Sovětu a potvrdit dekret o míru a o půdě, tak by měli bolševici zorganizovat nové volby do ústavodárného shromáždění, tím by se smazaly všechny disharmonie minulosti a ten politický program by se ukázal, jakou má sílu, a na základě toho by mohla vzniknout nová sovětská ústava. Luxemburka dál poznamenává, je pravdou, že Lenin a jeho soudruzi hlasitě žádali svolání ústavodárného shromáždění až do doby svého říjnového vítězství. A politika váhání v této otázce představovala bod obžaloby kerenského vlády, na němž zakládali bolševici své oprávněné útoky. Znovu a znovu Roza Luxemburková má je úplně jinou zkušenost právě z německého prostředí dělnického. Zdůrazňuje otázky a problémy, které může tohleto rozehnání ústavodárného shromáždění a neexistence žádných širších demokratických mechanismů mít pro budoucnost ruské revoluce. Jak ale připomínají Miloš Hájek a Hanna Mejdrová ve své knize Vznik třetí internacionály, Roza Luxemburková tuto otázku sama přehodnocuje. A přehodnocuje ji v návaznosti na vlastní zkušenost z německé revoluce. A v praxi potom přijímá stejný postoj, který ještě kritizuje v tom textu o ruské revoluci. V průběhu německé revoluce totiž napíše několik článků, polemiky, ve které kritizuje vedení USPD, to znamená to byla odštěpenecká frakce z SPD, dnes takzvaná nezávislá sociální demokracie. A ten hlavní nebo ten jako velmi důležitý text se jmenuje Dělnické rady a Národní shromáždění. Jo, Národní shromáždění jako ekvivalent toho ústavodárného shromáždění v Rusku. Kdo se nyní uchyluje k Národnímu shromáždění, píše Luxemburková, zatlačuje vědomně či nevědomně revoluci zpět k historickému stádiu buržoazních revolucí. Nejde dnes o to, zda demokracie či diktatura, otázka, kterou dějiny dali na pořad dne, zní buržoazní demokracie nebo proletářská demokracie. Takže přesně to, co bylo hlavním bodem kritiky bolševiků ze strany Luxemburkové, je zda tedy posílit moc nebo učinit tím jediným pilířem moci sovětský systém, rady pracujících, anebo jestli ho spojit s nějakým principem parlamentu.
No. V německé revoluci Rosa Luxemburgová se rozhoduje proto první, velmi jednoznačně, a říká, že tohle je bod, ve kterém je třeba se rozhodnout. A píše, socialistická demokracie není něco, co začne v zemi zaslíbané, poté, co jsou položeny základy socialistické ekonomiky. Nepřijde jako vánoční dárek těm, kteří si ho zaslouží za poslušnost, kterou prokazují hnutí. Rosa Luxemburgová potom dopadne tragicky. Německá revoluce je poražena, dělnické rady jsou zničeny, a sociální demokracie povolá do zbraně nejrůznější živly, demobilizované vojáky, takzvané jednotky Freikorps, dobrovolníků, které potom provádí čistku, vraždí bojovné dělníky a představitele revolučního socialismu. Vlastně sociální demokracie tímhletím jako vyvolává základnu, jako prok, ze které potom vzejdou jednotky nacistů, potom první SA, ale hlavně SA jsou potom jakoby přímou dějinným pokračování tady tohodle. Ale vraťme se zpátky. Rosa Luxemburgová neochvějně věřila v dělnickou demokracii a ve schopnost obyčejných pracujících řídit život svůj a život celé společnosti. O té socialistické demokracii píše, že začíná v ten samý okamžik, kdy je moc dobyta socialistickou stranou. Je to to samé, co diktatura proletariátu. Ano, diktatura. Ale diktatura skládající se ze způsobu uplatňování demokracie, nikoli její eliminace, z energického rozhodného útoku na pevně zakořeněná práva a ekonomické vztahy buržoázní společnosti, bez něhož nemůže být socialistická přeměna společnosti dokonána. Ale tato diktatura musí být dílem třídy a nikoli vedoucí menšiny ve jménu strany. A to je vlastně ta čtvrtá její kritika, a to je omezování dělnické demokracie a nedůsledný boj proti všem formám degenerace a vlastně koncentrace té moci jenom do úzké stranické elity. Jedny z nejnovějších studií procesu degenerace ruské revoluce, jak jich celá řada, já si tady s dovolením vyberu jenom jednu knihu Simona Pariniho, která se jmenuje Revoluce na ústupu 1920 až 24, ukazuje vlastně proces, před kterým Luxemburgová varuje, a Parini tam hezky ilustruje, jak pro politický kompromis a pro politickou schodu a vlastně pro takový klid na práci, bychom řekli, si ta sovětská vládnoucí elita začala kupovat dělníky, začala je sociálně uplácet a různými benefity. Luxemburgová si ale byla dobře vědoma, že existují nějaké objektivní podmínky, ve kterých se ruská revoluce odehrává, že vznikla za nějakých podmínek, nějaké rozvíjí. A říká, vše, co se v Rusku děje, je pochopitelné a představuje nevyhnutelný řetězec příčin a důsledků, jejíž začátkem a koncem je selhání německého proletariátu a okupace Ruska německým imperialismem. Breslitevský mír, zabavení velké části území bývalého carského Ruska, zejména té ukrajinské obilnice a spousty naftových polí. Žádali bychom od Lenina a jeho soudruhu něco nelidského, pokračuje Luxemburgová, kdybychom čekali, že za těchto podmínek vykouzlí nejdokonalejší demokracii, nejpříkladnější diktaturu proletariátu a rozkvétající socialistickou ekonomiku. Svým odhodlaným revolučním postojem, svým příkladem činů a svou nezlobnou lojalitou vůči mezinárodnímu socialismu přispěli tolik, kolik se za takových ďábelsky obtížných a krutých podmínek vůbec jen dalo. Selhání německého proletariátu a ty kruté podmínky jsou samozřejmě Breslitevský mír, vojenská intervence a obrovské územní a ekonomické ztráty, které tu mladou Sovětskou republiku společně s zahraničními intervencemi vlastně poslali do obrovsky složité hospodářské situace. Některá čísla uvádějí, že průmyslová výroba skončila na nějakých necelých 20% té předválečné výroby. Že si dovedete představit, jaká to byla katastrofa. Na závěr té kritické brožury o ruské revoluci Rosa Luxemburgová říká,
Bolševici ukázali, že jsou schopni všeho, čím může pravá revoluční strana přispět v rámci historických možností. Nečekají se od nich zázraky. Vzorná a bezvadná proletářská revoluce v izolované zemi, vyčerpané válkou, rozdoušenou imperialismem a zrazená mezinárodním proletariátem, to by byl zázrak. Rosa Luxemburgová v téhle své kritice vlastně předvádí obě dvě své největší cnosti. To znamená kritický rozum, který vždy a všude se snaží varovat před problémy a nástrahami, které vidí, které stojí před tím dělnickým hnutím, a zároveň vášnivou, odhodlanou a nesmrtelnou lojalitu vůči socialismu a emancipaci pracujících. To byla jednota jejího myšlení, které se projevuje napříč jejím dílem a které je inspirativní do dneška. A i v tomhletom duchu si myslím, že můžeme nahlížet na její příspěvek ke snaze konec konců tu ruskou revoluci rozšířit a v tom, co se snažila dělat během německé revoluce, byť to dopadlo tragicky. Tak, děkuji za pozornost. Tak já taky děkuji Honzovi Majíčkovi. Dle programu měl přijít na řadu teda příspěvek Eduarda Chmelára, který nese název Ruská revoluce od diktatury proletariátu k radikální demokracii. Bohužel ten z důvodu onemocnění nedorazil, tak budeme věřit, že se dostaví třeba na nějakou další konferenci. A vzhledem k tomu, že nám doposud nedorazil ani Stanislav Holubec, který bude mít příspěvek o Honzovi, a už by tady měl být a stále není. Takže já prozatím otevřu diskuzi a můžete se dotazovat Honzi Majíčka. Tak tamhle první. Můžu poprosit, můžete se představit každý, když tak kdo bude hovořit. Děkuji. Ještě bych se chtěl zeptat na jednu věc. Jestli jste o tom hovořili, že vlastně tam byla i souhra taková docela nešťastná toho, že Ludendorff z generálního štábu, když viděl, že to je na tím východní frontě a generálové viděli, že nemůžou bojovat takovou frontu, že to je vakrovatý, takže skutečně toho Ledina Ulyanova, nebo jak se říkal, že on měl víc těch men, takže ho dal do toho vagónu se zlatem a poslal ho tam tu revoluci vykonat a s úkolem zabít cara, udělat ten prezidentský mír a prostě Německo a Putin v současnosti prezident říká, bohužel stalo se to, že Lenin dal atomovou bombu do základu budovy zvané Ruský stát a Jelcin s tím dalším zrádcem Gorbačovem ji odpálil tuto bombu a celý Ruský stát vyhodil do povětří v podstatě. Takže jestli tyhle ty vlivy na to neměly taky nějaký jako že to neproběhlo tak, jak si každý ten dělník představoval, asi zřejmě, že to bude. Jak to vidí Majíček? Jo. No, tak Leninová cesta do Ruska a Brest-Litevský mír jsou od sebe mírně vzdáleny, to nebyly jako věci, které by někdo zamýšlel jako spojitě. To, že samozřejmě v sociální revoluci máte spoustu aktérů, kteří se každý snaží do toho nějak vstoupit v obranu svých zájmů, je jasné. A když tady byla řeč v prvním panelu o Leninově pragmatismu, tak on říkal, vzít pomoc tedy v jiném kontextu, to je pravda, v jiné situaci a v jiné době, ale říkal tak jako vzít od jedněch pirátů peníze a probojit s druhými piráty, jako když nás to k ničem nezavazuje. Ano, je pravda, že ta finanční podpora potom, kterou přivezlo, tak pomohla bolševikům rozjet několik jako desítek novin a zvýšit jejich agitační činnost, ale já bych byl podobně pragmatický, jako v momentě, kdy po mně to zlo nic nechce, tak já si s těmi penězmi jako udělám. to není pravda, jako samozřejmě jakoby německá císařská jako výzvedná služba a generalita samozřejmě počítala s tím vlivem toho chaosu, ale rozhodně nepočítali s tím, že oni počítali s chaosem, oni nepočítali s tím, že vznikne jako sovětská vláda a že navíc jako to bude inspirovat ještě povstání v Německu. To se tak vždycky jako, že když jako
a přidíváte oheň do ohně, tak nevíte, kdy vám to blafne do obličeje, takže tam prostě... Když jste se ptali Gedorfa, protože to byl Beránek, prostě střední kasty, nebyl to tady Ukr, či potřebné, takže to si přehnal, jako... Podle tu cedu tam byla takovýhle prostě... A on říká, z vojenského hlediska byla akce úspěšná. Ano, no a tak to je typické uvažování generality, že z vojenského hlediska. Zemřelo 5 milionů lidí, ale z vojenského hlediska. Když tam byl ještě Bronštajn, že jo? Teď se přivotal k tomu Trocký, že jo? Převzal jméno potom, toho, zabil toho výdače na Sibiři, kde si zabil jméno Trocký, Bronštajn. Ten měl na rozdíl od Lenina heslo. Lenin měl heslo, to nepracuje, ať nejí, že jo? A on měl heslo, kdo neposlouchá, ať nejí, jo? Což by bylo trošku... Jo. Já myslím, že to je trošku jako posunutý, my bychom mohli najít takové tendence, to je pravda, ale myslím, že také takhle zjednodušené to heslo, heslo nebylo. Ale jako vliv Trockého je nepopiratelný, protože že to byl hlavní organizátor jako Rudé armády a konec konců je taky z organizátorů toho říjnového povstání. A ta, že jo, tak pravděpodobně, a to je takové to, že jo, kdyby, jako to prostě historie jako nezná, ale jejich jako klíčová role tam byla, no, ano, to je pravda. A Wall Street? No to ne, to je, Wall Street Trockého nikam neposlal. Jo, tak máme další. Já bych jenom na to zareagovala. Já jsem Veronika Sušová-Salomina. A víceméně tu tezi, kterou jste tady zopakovala, jak vám trošku dekonstruovala, to je totiž taková současná putinská teze o tom, že ta Leninova příjezd teda do Ruska a že to celý byla jakoby tehdejší pra-barevná revoluce. Že to nebyla vlastně autentická revoluce, že to, byla, že to bylo něco, co nemělo nic společného s nějakýma sociálníma podmínkama v Rusku. Nemělo to společnosti nic s žádným autentickou snahou se emancipovat, ale byla to geopoliticky strukturovaná událost, kterou zasponzorovali zlí Němci, aby zničili Rusko a porazili Rusko. To je prostě konzervativní způsob uvažování, který vlastně de facto chce neutralizovat ten pojem revoluce, protože víme, že ten vztah k revoluce toho putinského režimu je dost problematický. Když Putin mluví o tom, té bombě, tak jestli si to dobře pamatuju, on neodkazoval přímo k té revoluci, on měl na mysli především, jakým způsobem bylo potom Sovětský svaz vystaven jako federace. Jako ta etnofederace. No, ale bez revoluce by asi prosím? Bez revoluce by asi nebyl tak vystavený. Bez toho. Ale nemělo to unitární stát, no, ale nemělo to federální. Ale jako je dobrý si to takhle odlišit, že vlastně to je současná interpretace revoluce, která má své mocenské, tam jsou mocenské mechanizmy zatím. A tohle to tvrzení, že prostě oni si to zasponzorovali a ten Lenin tam vykonal práci a proto byl Brest Litevsk, je současná interpretace, která není až tak úplně objektivní, protože za ní jsou subjektivní konkrétní zájmy, které, a samozřejmě to vidění, to zásadní vidění toho režimu, že všechno je o strategii, všechno je o té geopolitice a o té soutěži. Naposledy, že jo, jestli jste slyšeli naposledy, co říkal, konečně se teda Putin vyjádřil k revoluci, tak řekl, že to byla deficit odpovědnosti na obou stranách. Vzniká revoluce, deficit odpovědnosti, citace. A nakonec teda samozřejmě mluvil o tom, že z revoluce prosperoval Západ, že teda teze, že prostě díky existenci Sovětského svazu vznikla teda sociální stát, tak jenom na Západě. A ten z toho profitoval na Západě a musel Sovětský svaz. Takže jenom to bych jako doplnila, abych jsme se jako uvědomili, kdo mluví, co říká, jaká ta interpretace, co je zatím. Ale má přístup do archivu, že? No, to samozřejmě asi má, ale neznamená, že interpretuje správně, že jo? Ne, on má pocenské zájmy. To je špatně nebudu, že? On má pocenské zájmy. Tak nemusí mít pravdu, nebo může tu stejně deformovat ve zájmu, ve svých mocenských zájmech, jako může povat pravdivě. Ale ty mocenské zájmy je třeba vzít na vědomí. A ty mocenské zájmy rozhodně nejsou, aby v Rusku se znovu vyostřil sociální konflikt. Ten je konzervativní, že to je ochranitelský režim, to je ochranitelský režim. Takže ta interpretace vychází z toho, že hlavně nic moc v té společnosti se nemění, ať je nějak jako stabilní, my to tam nějak přerozdělíme, ale hlavně si nevzpomínejte náhodou na tu revoluci. A zároveň ten vztah je ty revoluci, že to byla smuta a rozpol. Všaký?
Tak já vám děkuji. Tohle možná je ještě na další diskusi. Tak já, jestli má někdo další otázku, tamhle vidím. Já bych tady na to navázala dotazem Renata Hanušová. Někdy si při jednom rozhovoru řekl Richard Falber, že v roce 1918 byla založena Mezinárodní organizace práce jako reakce na velkou říjnovou revoluci s tím, aby už se nikdy nemohla opakovat. No, jako tam, to je ještě složitější, tam ještě docházelo k velkému, k velké diskuzi o tom, jak bude vlastně v reakci na první světovou válku uspořádán jakoby poválečná Evropa, sociálně, jo, ne, teď neřešíme jakoby státy a hranice, ale vlastně co udělat pro to, aby vlastně nedošlo k něčemu podobnému. Co se teď stalo, ono to, jak víte, nevyšlo, že jo? Tak, jako potom byla Chicagská deklarace později jako kvůli tomu, aby se ten sociální smír znovu potvrdil. A no byla to samozřejmě, jakoby, ruská revoluce vyvolala celou řadu těch jako opatření na to, aby se nešířila, že jo? Aby jakoby ten společenský řád byl zachován, jo? Změněn, zličtěn. Jo, děti i po první světové válce se rozvíjí spoustu jako základních sociálních systémů, že jo. Jo, sice největší boom je potom po druhé světové válce, ale i přesto, jako to je prostě takový otřes. A to, že by jakoby se naplnili Marxovy slova, jak to bylo děsivý a najednou máte jako obrovský stát jako Rusko, ve kterém se to stalo. A ty všichni na to hledí a jako na to se musí nějak reagovat, jo. Tak krásný, jo, metaforicky ve farmě zvířat, jo, jako kdy tam ten statkář, který je teda vyvlastněn těmi zvířaty, že jo, tak jde do té hospody, že jo, tam sedí ti ostatní statkáři, že jo, s ním nechtějí nic mít, že jo, protože už to pohnojilo, jenom se jako kují pikle, že jo, jak tu farmu zvířat jako zardou se. Stejně tak jako ty mezinárodní kruhy politiků a finančníků jako po ruské revoluci, taky jako říkali, to je strašlivý, že jo? To je prostě přímý nepřítel, kterého musíme jako porazit jako tak nebo tak. Jo? Bylo uvalený embargo na dovoz a vývoz, že jo, do Sovětského svazu. Jo, jako dlouho, že jo, Sovětský svaz se potom až ve 30. letech, ne, se dostává do těch mezinárodních struktur. On jako dlouho je jako izolován, že jo? Až když se konečně pochopí, že se stále nedá dohodnout, později už jako existuje nějaký možnost jako dialogu a rozdělení těch zájmů, tak až potom je přijat jako do těch struktur. A vždycky je tak jako ideologicky ostrakizován, ale dlouho to trvalo a bylo několik reakcí, ať už na úrovni dělnického hnutí, teda v otázku jako odborů a sociálních práv, nebo v těch politických. Konec konců, a to je teda kontroverzní otázka, ale když už jsme u ní, konec konců vznik tady těch středoevropských států jako takzvaného cordon sanitaire, že toho sanitárního kordonu, který má ochránit západní Evropu před šířením ruské revoluce, to byla taky jedna z tezí, že jo, které se diskutovalo a v československé tradici. A Šmeral jako dlouhodobě zastával to, aby nezaniklo Rakousko-Uhersko, ale by vznikla jako podunajská federace velká, že jo, která by samozřejmě v případě vítězství byla přímo napojená na sovětské Rusko a byl by to obrovský konglomerát jako dělnické moci, který by byl úplně něco jiného než jednotlivé Česko, Slovensko, Polsko, Maďarsko, jo, jednotlivé národní státy. A tam by se jako vedla polemika, diskuze i jako z tohohle úhlu pohledu, že prostě jakkoliv, jakýmkoliv způsobem prostě zabrání šíření té revoluce na západ. Jestli ještě můžu teda, vy jste to jako tak nějak trošku odmítli, ale přeci ta geopolitika funguje, nebo nefunguje ta starýko, když tady byl poradce Putina, že jo, tak měl přednášky o tom, dal nám knížky o geopolitice. No to jasný, že jo. A tady tím stylem oni nás jako uvažují, že jo. Oni také mají z geopolitiky PR-ko dneska, jo. Oni mají na všechny jako geopolitickou odpověď, ale jako to je strašně zkusující, že jo. Že to byl prostě takto vyvolaný a že to je ten
odjetí souboj moře s pevninou. No to je dobyt, no. No, to je dobyt, no. Takže to je dobyt, no. Na stranu, musíte předpověděl, ano, správně. Ještě otázky? No, tak já bych se trošku, já na vás zareaguju, závěru otázka, vrátil bych k té Luxemburkové. Trošku k tématu, že tady budeme rádi. Jaksi, no, tam možná nevyznělo dost u té otázky demokracie. A i ta interpretace toho Hájka Mejdrové, já se potom vrátím k vydávání teda tohle díla taky. Ruská revoluce. Prostě my bychom měli velice ocenit, že ona zdůrazňuje, že to, teda to pojetí diktatury třídy, teda diktatury proletariátu, je diktatura třídy, ne skupiny. A tohle je bytostný jako rozdíl, nebo který by se měl jako stále politologicky analyzovat. A tohle toto jako bolševici úplně nikdy nezvládali s tím, že třeba nepatrně se toho potom v těch 20. letech dotkl Rykov, když říkal, že ten stát by měl být od občas státem, který už nebude státem občanské války, ale bude státem občanského míru. A to ještě pořád není demokrat, podle mě to nemyslel demokrat. Jako, jo. A i ten postřeh, jo, a to je úplně zásadní, to je otázka, zda je revoluce teda chápané estachologicky, to znamená, že prostě vznikne něco tak dokonalého, že už se na to nedá sáhnout a nemůže se to krytit. To je jako, ona se k tomu podle mě přiblížila, že vlastně ta revoluční moc by si měla říct o ten mandát za čas, jako jo, a obnovit ho nebo odstoupit. A to je základní věc, jak vidíme třeba možná i ve Venezuele, pořád je to nezvládnuté. Takže to je hodně, hodně důležité. A počkejte, samozřejmě ta otázka s tím ústavodárným zhromážděním, já vím, že to bylo hrozně těžké a asi se mělo jít, ale skutečně má pravdu, že se měla hledat cesta jako, jo, nějak se té veřejnosti zeptat, nejenom tím, že nám ten sjezd Sovětů, jak si tu moc schválil. Jo. Tohle je taky strašně důležité. U té Rozy je samozřejmě, jako ono to tam nepadlo, ona byla, myslím si, trvalý od počátku kontaktu mezi Leninem a Luxemburkem, to byla polemika o povahu té strany revoluční. Ano. Ona na to, Lenin na ní reagoval krok před, dva kroky vzad. Ano. A tahle ta věc, ať už jakkoliv, tak musí se jí věnovat pozornost. To měla být strana, jako já bych nechtěl být takový západu nebo východu, jo, ale prostě ta strana měla mít jakési svoje demokratické vazby. Konec konců tam jako to byla i otázka potom, bohužel, že to nepřežila, ale ona se samozřejmě střetla s těmi levějšími německými komunisty o tu otázku, zda mají volit, ano, což je taky strašně důležité, a to u toho Hájka Mejdrové tedy je velmi podrobně, ale prostě ta knižka v českém překladu není, ano, k dispozici, není vydána. Jo, takhle důležité dílo. A to je hrozná ostuda a já bych si hrozně přál, aby jako výsledek nebo časem, samozřejmě to nejde za měsíc, ta knížka vyšla. Ano, když mluvíme o věci. No a tady bych chtěl jenom zareagovat jako na to, jako na ty otázky. Prosím vás, i bitva u Bachmače, ano, českých legií byla s Rudou armádou proti komu? No proti Němcům. Ano, čili jo, že teda, jo, bolševici prostě jako chtěli rozložit Rusko ve prospěch Němců je nesmysl. A samozřejmě, jakmile ta situace dozrála, no tak ten brezlitevský smír smetrý. Ano, takže jenom k tomu. Hlediska.
To vlastně nebylo žádný vítězství Němců, že jo, který se ještě navíc jako, už tak Versailles, že jo, si uvědomte, to vám Putin nedopověděl, že jo. No a vlastně ještě mu přidá, že od počátku se skutečně ti bolševici snažili procesu těch německých zajatců v tu revoluci v Německu rozvinout, čili jo, čili proti té vládě německé. Chceš na to ještě nějak reagovat, nebo dáme ještě prostor pro dotazy? No. Takže máme. Když prchnout na seminář zrovna o barevných revolucích, který má Honza Schneider, tak já mám tak, že když to začínáme nazývat geopolitickou událostí, nebo když bych to někdo nazýval geopolitickou událostí říjnovou revoluci, tak chce zakrýt ten její skutečný charakter, ten její třídní charakter. To o tom, že to nebylo nešlo jenom o geopolitiku, následně hovoří dalších 70 let vývoje toho státu. Čili tam až bych jako zrovna té geopolitice bych ji tam neupřednostňoval. Byl to jeden z nějakých faktorů, který tam mohl být, ale jako podstata je o něčem jiném. A z té roze bychom si měli vzít tu její kritičnost, i když třeba někdy šlápla do něčeho jako omylem, a vzít ten realismus v té situaci. Konec konců, když Lenin teda, když odtroubili ústavodální shromáždění, už něco udělali půl roku předtím, i přeci v dubnových tezích, a poté hovořili všechno moc Sovětům, a když zjistili, že v Sovětech mají nakonec většinu menšinice a ostatních, tak to heslo někdy v červnu nebo v červenci rozrušili. Jako přeci nebudou lpět na nějaký pitomosti, která se jim vymyká z rukou. To by bylo na hlavu padlý. Jako teorie jedna věc, a praxe je druhá věc. Tak prostě musím reagovat na tu situaci. To jako jít podle mě z nějakých východisek jako krásně. To nemá význam. O tom je přeci skutečně ta politika a ta dialektika, že reaguje na tu konkrétní situaci. A ne, že jako lpím na něčem, co se přežilo. Z toho bychom si měli vzít po naučení, abychom vždycky chtěli to, co odpovídá té situaci a těm možnostem té situace. Děkuji za pozornost a pádím na Honzu Schneidera na barevné. Děkujeme. Tak já taky děkuju. Má ještě teda někdo dotaz opravdu k tématu Rózy? Jo, jenom to je by navázala, to jsem řekl Karel, je to pravdu, a i té Rózy se to ukazuje právě v té diskuzi Róza a Rusku bolševici, že je to otázka taky určité praktické politiky a ekonomické vlastnosti, když ona právě přemýšlela jako o těch kolchozech, které bolševici stejně došli na přelomu 20. 30. let, tak uvažovali, že uvažovala o tom, že budou efektivnější, jako efektivnější formou hospodaření, už jenom proto, že ty malí rolníci vždycky měli problém s úvěry. Oni prostě nedostali, takže prostě banka, pak už centrální a větší kolchoz, větší efektivita pro ně. A stejně tak, co se týče té národnostní otázky, tam to nebylo zdaleka tak dogmatické ani u Lenina, on tomu přistupoval velmi pragmaticky, a spíše to vypadalo tak, že podpořil to národní sebeurčení, když viděl potenciál, že ten vlastní, ty vlastní bolševické strany v těch nově vstupných národnosti republikách jsou schopny přeci moc. Tam se to zlovilo třeba, a pěkně to bylo vidět u otázky Gruzie, kdy část bolševické strany chtěla počkat i na to, že sociálně demokratická vláda vlastně přeroste ve vládu bolševickou a část, jako je ta kavkazská skupina od Johnny Kidzera a Sarina a ještě vnitřní jako bolševici, kteří se do Gruzie dostali zvenčí, tak prostě trvali na intervenci vojenské a v podstatě ta gruzínská sociálně demokratická vláda byla smetena bolševickými nebo bylo armádu v roce 2020 a strašně silně proti tomu tenkrát vystoupil Trotsky. Lenin byl taky proti a Trotsky toho přímo urazil. Takže aniž by oba dva směry vlastně ztratili tu vizi jako toho bolševické gruzinské republiky, která nakonec bude připojena k Sovětskému svazu, ale byly tam dvě cesty na toho zále. Děkuji, chceš ještě nějak reagovat? A jenom jako úplně drobná poznámka, ta představa toho partnerství města venkova nebo dělníků a rolníků vlastně vycházela z představy, že nový sovětský režim poskytne vesnici a technologie, že takový moderní průmyslové, protože že ruský venkov byl zastaralý, že tak se oralo prostě jako starýma pluhama, taženýma koňma nebo někdy lidma. A
ta představa byla, že jakoby průmysl vlastněný dělníkama poskytne moderní průmyslové nástroje a výměnou za to dostane to, ten produkt, který bude bohatší, lepší, a že i to přispěje k tomu, že rolníci nakonec pochopí, že to kolektivní zemědělství, kolektivizované, že nebude každý na svém malém políčku, ale že budou společně ještě pomocí těch technologií jako zorávat ty širá pole, takže že bude lepší, a že to je jakoby připoutá definitivně k té sovětské moci. Problém byl v tom, že žádný průmysl neexistoval, byl rozvrácený, tudíž vesnici nebylo co nabídnout výměnou za to obilí, takže potom docházelo k násilnému rekvírování potravin, a až politika nepůl trochu uvolnila ty vztahy, že jo, a byla to nějaká snaha jako zachránit nějak hospodářsky ten režim, aby úplně se nezroutil, ale za cenu toho, že se vlastně obnovily nějaké kapitalistické vztahy, trh a Bucharin, že jo, jako heslo obohacujte se, že jo, jako rolníci, obohacujte se. Tak já děkuju Honzovi, čas nám pokročil, takže já teďka přivítám Stanislava Holubce, sociologa.